Vážení přátelé, vítám vás u dalšího tematického videa a v dnešním videu se budeme bavit o hře Hyrule Warriors Age of Calamity. Tahle ta hra byla představena někdy asi před 3 týdny, nejsem si úplně jistý, není to úplná novinka, ale včera večer v 7 hodin probíhal Nintendo Treehouse, ve kterém nám byly představeny 2 hry. První z nich byla Pikmin, což upřímně moc neznám, musím si o té hře něco zjistit, takže o té se dneska bavit nebudu. A druhá hra byla právě Hyrule Warriors Age of Calamity. Pokud vůbec nevíte, co Hyrule Warriors Age of Calamity je, nebo neznáte tu hru, neznáte tu sérii, vůbec nevíte, o co jde, tak se vlastně jedná o druhý díl původní hry Hyrule Warriors, která vyšla, teď si nejsem přesně jistý, ve kterém roce, 2013, 14, 15, nějak tak, prostě na Wii U a posléze taky na Nintendo Switch v nějaké Ultimate nebo Deluxe edici nebo něčem takovém, nevím to úplně přesně, hru nemám, i když jsem ji teda jednu dobu zvažoval. Hyrule Warriors je taková akční rubačka, by se dalo říct, taková trošku dobrodružná rubačka, ve stylu Warriors, o tom se ještě trošičku pobavíme později, takže to nebudu teďka předbíhat. Nicméně, Hyrule Warriors Age of Calamity, tedy ta nová hra, která bude vycházet v listopadu, tak ta není přímým pokračováním prvního dílu Hyrule Warriors, ale jedná se v podstatě o prequel ke hře Legend of Zelda Breath of the Wild, což je podle mého názoru absolutně fantastické, absolutně senzační. Je to podle mě nejlepší způsob, nebo je to nejlepší, co mohli se sérií Hyrule Warriors podle mého názoru udělat. Na druhou stranu, to nejhorší na té hře je, že to je Hyrule Warriors, nikoli v Legend of Zelda. O tom se budu bavit trošičku později. Já jsem si tady napsal, abych nemluvil úplně jenom spatra, napsal jsem si pár takových bodíků, co o té hře vlastně chci říct. A tudíž se k tomu můžeme nějakým způsobem vyjádřit, nebo se k tomu můžu nějakým způsobem vyjádřit k té ukázce, kterou jsme včera viděli. Hyrule Warriors je vlastně hra, která neže navazuje, ale má styl takzvaných Warriors her, které vycházejí ze série Dynasty Warriors, kterou jsem nikdy nehrál, a prakticky cokoliv, co má název něco Warriors, vím, že existuje i Fire Emblem Warriors, to je zase Warriors hra ve stylu Fire Emblemu, tak se jedná o takovou právě rubačku, která má typické to, že je tam tuna nepřátel, a tím myslím vážně jako tuny tisíce nepřátel, které vás tak nějak odmítají zabít. To je něco, co mě osobně na té hře štve nejvíc, nebo respektive je to něco, co mě na té hře opravdu nejvíc štve, co mi, teď jsem řekl dvakrát tu samou větu, prostě je to něco, co mě na té hře vadí, ale zároveň mi ta hra připadá dosti zajímavá. Mohli jsme včera vidět hraní za Urbosu, za Zeldu, za Linka a za Impu, a já se, my osobně všechny tyhle ty tři styly akce nebo styly hraní připadaly víceméně podobné, nepřipadal mi tam nějaký rozdíl, což je celkem škoda, protože ve hře, která je ze série Zeldy, ale není tam přímo hlavní hrdina, nebo je tam Link, ale je tam víc hlavních postav, tak bych čekal nějakou variabilitu mezi tím, jak se mezi nima bude hrát. Na druhou stranu nutno uznat, že tyhle ty postavy jsou si tak nějak podobné, neviděli jsme Mifu, která by tam snad měla být, a viděli jsme Daruka pouze jako nepřítele, takže věřím, že například za něj bude ta hra trošku jiná. No, tak já to tady vezmu bodík od bodíku. Opět mnoho nepřátel, kteří nic nedělají, hordy nepřátel, Kill Bill a šílená 80, to jsem si tady napsal, protože ano, opravdu, ta akce kolikrát vypadá jako ta scéna z Kill Billa, kdy ona sama bojovala proti těm 88 šíleným Japoncům a oni prostě ji odmítali zabít, protože prostě nevím, asi chtěli umřít sami. Tady to funguje stejně, jsou tady bokoblinové, ale na druhou stranu, co té hře musím pochválit a na co se opravdu strašně těším a co je pro mě osobně něco, proč tu hru chci hrát a proč si ji chci koupit a proč se na ní fakt těším, je, že stylizací připomíná Breath of the Wild. Grafikou, prostě vším, co ta hra má, zvuky jsou jako z Breath of the Wild. Jsou tam korokové, zastavování času, to použitou, šíka slajtu, všechny tyhle ty efekty. Menu vypadá velice podobně, vypadá hodně, skoro stejně jako Breath of the Wild. Když ukázali mapu, tak ta mapa byla, nevím teda, jestli je úplně stejná jako jedna ku jedné, to nevím, ale když prostě otevřeli mapu, tak jsem si říkal, jo, tak tuhle mapu prostě znám, bude to Breath of the Wild. Absolutně senzační. V tomhle ohledu udělat další hru, která vlastně je, která pokračuje v tom příběhu Breath of the Wild, je podle mého názoru senzační, ačkoliv tady se nepokračuje, tady se bavíme o tom, co se bude odehrávat, nebo co se odehrálo 100 let předtím, když Link vlastně usnul, nebo když byl daný do té svojí Shrine of Resurrection, aby se zregeneroval, tak to, co se odehrálo předtím, ten Age of Calamity, ten Great Calamity, která ten Ganon jak povstal, tak o tom by tahle ta hra měla být. A abych řekl pravdu, původně, nebo respektive, když nám bylo odhaleno, že bude sequel na Breath of the Wild, tak
když byla odhalena tato hra, tak hodně lidí doufalo, že to není ono. A ne, není to ono, protože kdyby to bylo ono, kdyby tohle mělo být to údajné pokračování, tak by lidi byli asi ve velkém zklamání a asi by tu hru moc nechtěli hrát, nebo respektive by to bylo hodně negativní pro tu hru. Na druhou stranu, jestliže Nintendo chtělo udělat nějaký příběh, který bude zpátky v čase, který nám vysvětlí to, co se stalo před těmi 100 lety, je tohle jeden z dobrých způsobů. Udělat legitimní Zeldu by byla škoda, protože kdyby udělali legitimní Zeldu, kdyby udělali hru The Legend of Zelda, Age of Calamity a bylo by to tohle, tak si myslím, že lidi by byli spíš smutní, protože by chtěli ten regulární, ukazuju stejným směrem, regulární sequel. A na druhou stranu, podle mého názoru, mohli udělat třeba nějakou izometrickou Zeldu, ale teď jsme tady měli Link's Awakening, takže sáhnout po stylu Hyrule Warriors je podle mého názoru super. A ten první Hyrule Warriors to tak nějak odsouvá, protože ten byl takový vždycky polokanonický, nějak moc se nezařazoval po boku ostatních Zelda her. Tenhle ten ale tam bude regulárně patřit, tudíž už máme Linka, Hero of Wild, který legitimně je ve dvou hrách, ačkoliv jedna z nich teda není jako úplně Legend of Zelda, ale legitimně ve dvou hrách a bude i ve třetí hře, takže já jsem říkal v lorovém videu o Zeldě, jsem říkal, že si myslím, že teď bude Nintendo chtít dělat tu časovou linku, tu jejich prostě, ten storyline, takový nějaký pravidelnější, takový nějaký přímější a logičtější, což mi někdo v komentáři řekl, že si myslí, že to tak nebude, protože to pro ně nikdy nebylo prioritou, ale faktem je, že se ze Zeldy stává opravdu hodně velká značka a tohleto mi to celkem potvrzuje. Myslím si, že opravdu ta série Breath of the Wild, následně další díl, ten sequel a tenhle ten prequel Hyrule Warriors, to by tvoří ne nutně trilogii, ale klidně se bude moct pokračovat dál, ale už nám to utváří nějaký ucelený vesmír, nebo spíše podvesmír, časovou linku, prostě tu jednu časovou osu, timelineu, řekněme, která funguje sama o sobě a můžeme se vykašlat na všecko, co to bylo, co bylo předtím. Takže ano, v tomhle ohledu to, že to je další hra ze série nebo z časové zóny Wild, je podle mě super. No, co jsem tady napsal dál? Máme tady hraní za Urbosu, které bylo určitě fajn. Viděli jsme tady, jak metá blesky, jak bojuje proti obrovské velké hordě Iga klanu. Viděli jsme hraní za Zeldu, ta taky používala šíka slid. Bylo to celkem fajn, já vám tady dám někde ukázku vedle mě, takže to můžete vidět. Pocítil jsem rozdíl mezi akcí jenom opravdu trošku, co se týče té Zeldy a té Urbosy, opravdu tam připadalo mi, že se chovají prakticky stejně, že sekají a prostě trefují desítky nepřátel, ale to je prostě pro tu sérii Warriors typické. Potěšilo, že se objevila Molduga, ačkoliv jsem neviděla souboj s ní, ale Molduga je ten obrovský červo tuleň možná, co žije v poušti. Viděli jsme také hraní za Linka, které je hodně podobné hraní za Linka v původním Hyrule Warriors, ale ne už tak podobné jako hraní za Linka v Breath of the Wild, ačkoliv ty efekty, jak jsem říkal, jsou sice podobné. Máme tady Linka v Soldier Setu. Já se ptám, jestli je Soldier Set nový main vzhled Linka. Přestože se dá převlíkat, to jsme v té hře viděli, dá se normálně převlékat, ale podobně jako ve všech předešlých Zelda hrách Link měl zelené oblečení, zelenou čepičku. V Breath of the Wild jeho typicky bylo prostě jakési modré oblečení, což bylo poprvé, co neměl zelené. A ten teďka ho zase vidíme v Soldier Setu. Už vlastně na plakátu nebo na úvodní obrazovce je v Soldier Setu, což je super. A je to Link, jak ho hraju já, takže to se mi líbí, že bude vlastně, budu mít vlastně Linka tak jak jsem na něho sám zvyklý z Breath of the Wild. A viděli jsme akci, která byla teda podobná, viděli jsme tam souboj s Darukem, s nějakými velkými bossy. A upřímně myslím si, že kromě těch bossů to tam moc ostatních věcí byly tak nějak k ničemu, ti ostatní poskoci a bokoblini a co tam bylo. Nefungovalo to, nebo na mě to prostě působí trošku zvláštně. Viděli jsme taky hraní za Impu. To bylo trošičku rozdílnější oproti ostatním postavám, přestože nebylo až tak rozdílné, jak bych si přál, ale připomínalo, podle mého názoru, mě osobně připomínalo trošku hraní za Šíka, za postavu Šík v Super Smash Bros. Prostě hrozně rychlá postava, která něco střílí, odpaluje. Skoro se ne, že teleportuje, ale má prostě takové různé průskoky a tak. Jako hodně mobilní postava. A to se mi líbí, to je super. Každopádně, co bych o té hře tak nějak řekl, já se osobně hrozně těším, já se strašně těším na Hyrule Warriors Age of Calamity, ale já se těším kvůli příběhu, kvůli tomu, co se dozvím, co se stalo vlastně před těmi 100 lety, kdo je vlastně Calamity Ganon, jestli to opravdu je Ganon, respektive Ganondorf, nebo to je něco jiného,
a všechno se to jmenuje Ganon v té sérii, to nevím. Ale fakt bych rád, kdyby se tohle to nějak propojilo, už jenom to, že jsme pravděpodobně viděli Ganondorfa v tom traileru, v tom mini traileru na ten sequel, tak by to mohlo tak nějak se uzavírat do jednoho příběhu, bylo by to super. Ale na druhou stranu, já se těším na ten příběh, na ten lore, na tu grafiku, na svět Breath of the Wild, ale moc se netěším na hraní Warriors hry. Já jsem ji nikdy nehrál, sice jsem zvažoval původní Hyrule Warriors, ale zase, ono, já jsem to zvažoval jenom z toho důvodu, že jsem slyšel, že ta hra tak nějak vysvětluje trošičku ty linky, vysvětluje linky a existovala nějaká teorie, která byla velice nepotvrzená a taková jenom jako poloviční, že Breath of the Wild, teda Hero of the Wild, je vlastně hrdina Link z Hyrule Warriors, což jak říkám není potvrzené a pravděpodobně to spíš není pravda, nebo to nebyla pravda, protože Hyrule Warriors nikdy nebyl úplně kanonickým dílem, ale teď už je to teda jisté, že Link z Breath of the Wild je Link z Age of Calamity, takže je super, že dají tohleto dohromady. Na druhou stranu, já osobně bych byl opravdu rád, kdyby těch nepřátel tam byla polovina, třetina, čtvrtina a aspoň něco dělali, aspoň fakt to vypadalo, že na vás jde horda nepřátel a ne, že se jenom na vás řídí tuna cvičných terčů, které můžete rozsekat, jo. Jako v tom světě si vážně neumím představit, že jsem hrdina, jdu a prostě seknu a ono jich asi 50 vyletí do vzduchu a za minutu se vám objeví achievement 50 kills, prostě, nebo co 50, 500 třeba, jo, zabili jste 500 nepřátel, jo, je trošku zvláštní, napsal jsem si tady bokoblinové, dejme tomu, ještě bych tak nějak dokázal zkousnout, ale Yiga Clan působí opravdu neschopně, Yiga Clan by měl být něco, co jsou takový nějací asasíni, když je poprvé ve hře potkáte Breath of the Wild, když poprvé potkáte asasína z Yiga Clanu, tak ten souboj za něco stojí, jedna ve jedna, když jste úplně na začátku, máte 3 srdíčka, pozléze potkáte ty velké, ty bossy, taky zase ten souboj mezi nimi není úplně jednoduchý a tady na vás jde 1000 členů Yiga Clanu a vy pšup, a oni lítaj. Někde jsem slyšel takové přirovnání, že tenhle ten Link by Breath of the Wild projel asi tak za 10 minut a já s tím nemůžu nesouhlasit. Na druhou stranu bereme to jako takovou metaforu, není to asi úplně přesně, jak to před těmi 100 lety bylo. Škoda, že to nemám v názvu Legend, protože bych se mohl odvolat na to, že to je jenom legenda, že zhruba nějak takhle podobně to mohlo vypadat. Každopádně, já jsem si tady napsal, že hra by to byla absolutně fantastická, kdyby byla úplně stejná, ale prostě by předělali ten soubojový systém. Na druhou stranu, soubojový systém, to je styl Warriors her, takže s tím asi nic neudělám, to prostě co se dá dělat. Ale těším se, hra vypadá naprosto senzačně, po té grafické stránce, po té efektivní stránce, po té stránce příběhu, po té stránce postav. Těším se na ty postavy, chci to potkat, chci to poznat, chci nasát tu atmosféru, chci se opět vrátit do světa Breath of the Wild, alespoň dokud nebude ten sequel, přestože teďka Breath of the Wild momentálně hraju. Ale těším se na to, ale obávám se, že ten soubojový systém bude něco, co mě úplně nějak nepotěší. Jestliže tady mám ještě něco, co jsem si napsal a neřekl to, že Impu jsme viděli vyvolat obří žábu, to asi každá postava bude mít nějaký skill. Každopádně, jo, já osobně myslím si, že hra Hyrule Warriors Age of Calamity si svého kupce určitě najde, pokud máte rádi rubačky, pokud máte rádi akční hry, pokud máte rádi prosekávání se bez myšlenkovité nějaké řežby, asi to bude pro vás, já osobně si to zahraju z toho druhého důvodu, ale fajn mezikrok, fajn, že budeme mít další hru, škoda, že tam nebude Midna, ale to je jasné, ta se nevyskytuje v sérii ve Wild éře. To by bylo ode mě pro toto video všechno, já momentálně mám v plánu další videa, nemusíte se bát od těchto dní, ne úplně každý den, neslibuju to, ale pravděpodobně teďka už zase začnou videa vycházet, samozřejmě jak jsem říkal, ne let's play, ale budou, mám tady jiné vymyšlené věci, něco kolem Pokémonu, to vám můžu slíbit, mám tady vymyšlené nějaké věci, další top desítky mám vymyšlené, takže věřím, že teďka videa vycházet zase začnou. Já děkuju za pozornost, děkuju za vaši trpělivost, napište mi vy, co si myslíte o hře Hyrule Warriors Age of Calamity. A to je ode mě všechno, děkuji za sledování, případně můžete zanechat palec nahoru, můžete zanechat nějaký ten odběr, můžete napsat nějaký komentář, to by bylo fajn, já si s váma strašně napokecám a nashledanou u dalšího videa.